Momentálně se nacházíme v klidné obci Těšany, která je vzdálená pouhých 20 minut od jihu Brna. No a stojíme vedle domu 6+1, na který se půjdeme společně podívat. Pokud se vám tento dům líbil a myslíte si, že by mohl být i vaším novým domovem, ozvěte se mi. Rád vám jej ukážu a pomohu i s případným financováním. Tak brzy na viděnou.